Ve dnech 24. až 26. července v rámci tradiční anenské slavnosti se konala v Bohuslavicích vernisáž obrazů malíře pana Gerharda Cuga. Tato výstava se těšila velkému zájmu nejen obyvatel Bohuslavic, ale i návštěvníků anenské slavnosti. Pokud jste se chtěli dozvědět něco o historii obrazů nebo něco z umělcovy minulosti, pan Cuk vám velice rád vaše dotazy zodpověděl. Maluju vesměs krajiny, protože krajina to je pro malíře takový ráj. Každý malíř má vždycky svoje záliby, ale pro mě krajina je prostě přednost. Do obrazu, portrétu jsem se dostal náhodou. Někdo, prostě dostal jsem zakázku na obraz, no a to se tak rozjelo. A dneska portréty je pro mě i taková dost zálíba. Z vašich obrazů je vyloženě cítit, že to malujete srdcem, že k tomu máte obrovský vztah. Je to skutečně tak, jak to vidím v těch obrazech, že to je opravdu srdeční záležitost vaše? Určitě. A maluju už od dětska, takže není to jenom tak náhodou, že jsem k tomu přišel, ale malování mě už baví od dětství. Rád se třeba dívám i na starší obrazy, které jsem maloval před několika lety, a porovnávám. A je vidět, že i ten rozvoj toho malování se dá prostě hodnotit. Nezbývá, než popřát panu Gerhardu Cugovi pevné zdraví a hodně úspěchů v jeho životě i práci.